Přátelé, milí diváci, další Jak to dopadlo je tady a tentokrát se budeme věnovat tak trošku práci, ale samozřejmě potažmo taky kolektivu a takovým těm vztahům, které se můžou vlastně odehrávat v jedné samoobsluze, když to řeknu doslova, protože my tady máme Sofii. Sofie, já jsem rád, že jsi přišla, musím vysvětlit divákům. My vůbec nevíme ani jeden, jestli jsme si potom začali tykat nebo nezačali, tak si tykáme. Mm-hmm. Tak, Sofie, my samozřejmě už víme, jak to dopadlo, celý ten příběh, ale mě by zajímal ten začátek, protože ono se to moc nevysvětlilo vlastně v nebezpečných vztazích, protože tam ten čas je trošku limitovaný. Co tě vlastně vedlo k tomu, že jsi se rozhodla střemhlav proti celému kolektivu to zařídit tak, že prostě přijdeš do studia, budeš se snažit si vyříkat vlastně s vedoucí, s Ludmilou, to, co tě trápí, co tě štve? Tak vedlo mě k tomu to, že vlastně cokoliv jsme se snažili vyřešit na pracovišti, tak nikdy nedopadlo tak, jak jsme očekávali. Takže jsem si říkala, že asi ta pravá tvář by se mohla ukázat, až když bude vědět, že na to bude koukat prostě spousta vlastně jejich známých a tak, takže by mohla odhalit vlastně to, co tam vlastně doopravdy je, a ne, že jednou řekne to a po druhý vlastně. To je asi vždycky to nejhorší, že člověk tak, aby se zalíbil, tak vlastně říká věci různě, potom samozřejmě si to řeknete všichni v kolektivu. Přece jenom ty jsi říkala na začátku, nebo říkala, ty jsi to psala, že nevíš, jestli tě někdo přijde podpořit, ale že jsi odhodlaná přijít stejně. Přijít stejně, říct to takzvaně na plnou pusu, protože si toho vlastně měla moc už v sobě a ty jsi říkala, že ten pomyslný hrníček přetekl. Fakt s odstupem času by si přišla sama? I kdyby nepřišla třeba Dita, tvoje kolegy? Přišla bych sama. Byla jsem odhodlaná, že půjdu klidně sama, ale Dita se ukázala, že jako hodně dobrá kamarádka, že mě v tom podpoří, takže to jsem byla ráda moc. To je super. To vaše kamarádství zůstalo? Zůstalo. My si budeme povídat samozřejmě dál, protože Sofie zůstává u nás v dnešním Jak to dopadlo a myslím si, že na závěr se máte opravdu na co těšit. Zůstaňte s námi. Předtím byla strašně milá, byla to třeba pro mě něco jako taková nevlastní babička. Z bývalé kamarádky se stala echt šéfová. Zaměstnanci jedné samoobsluhy se dohodli, že bude nejlepší její bývalou kolegyni, současnou šéfovou, pozvat do studia. Všechno bylo prostě super a od té doby, co prostě ji povýšili, tak úplně se to obrátilo. I před těmi zákazníky a třeba zvyšuje hlas. Mě už to prostě přestává bavit. Přehánějí. Myslíte? No, já si myslím, že přehánějí. Když to na nás věkneš a ví to půlka prodejny, tak jako ty lidi pak u mě stojí u té pokladny, že jo, a koukají na mě jak... Zboží musí být vybalené. To se nedá nic dělat. Tak abych tady měl samoobsluhu v plné parádě a její pokladní, tak to jsem tady ještě neměl. Sofie, jak už jsem říkal, jste nejmladší v kolektivu jedné samoobsluhy, jste pokladní a my vlastně budeme prožívat příběh pokladních, mám to říct takhle? Pokladních, no. Když se tak na vás dívám, tak když potkám pokladní, která se usmívá, má dobrou náladu, tak je to hrozně příjemné. Je jich málo, no. Tak, na druhé straně zákazníci vás taky musí pěkně štvát někdy, že jo, když prudějí. Velmi často. Jaká je obrana vůbec? Já to teďka beru úplně z jiného konce, protože přece jenom máte taky svoje starosti, bolí vás nohy, nevím, chce se vám na záchod, máte chuť na kafe, někdo třeba na cigaretu a teď přijde nějaká průda zákazník. Co s ním? No, tak mám vyzkoušený, že čím protivnější zákazník, tak tím víc milejší na něj jsem. Tak. Protože čím víc se ten člověk steká a já jsem víc milejší, tak on je ještě víc naštvaný. Pardon. My to umíme vypít, ale... A to vás potom baví? Máte z toho trošku jako žbrundu? No, nebaví, ale... Je to obrana. Když budu kvůli němu mít zkaženou náladu, tak jako ten člověk mi za to nestojí. Jakoby já si zničím půlku toho dne. To je pravda, to je hezký. Takže se nad tím musí člověk prostě povznést, no nic jiného mi nezbývá. Vy jste byli vlastně taková parta, máte tam jednou muže, ale vy jste tam měli mezi pokladníma paní, dámu, která je teď šéfovou. Jaká je? No,
Tak. To teď v téhle chvíli právě je otázka, jaká je, protože předtím byla strašně milá, byla to třeba pro mě něco jako taková nevlastní babička, která mi se vším pomohla, zajímalo jí spoustu věcí, poradila mi ve všem. Učila prostě vás vlastně? Zaučovala mě, no. Všechno bylo prostě super a od té doby, co prostě jí povýšili, tak jako úplně se to obrátilo. Teď mi řekněte, ještě se vrátíme do té chvíle toho nepovýšení, do té pokladní roviny. Bylo to to, co jsem říkal, jako že jste třeba absolvovali společný kafíčka, jestli jste kuřačky, že jste si šli zapálit po práci, jo, že jste si třeba zašli na skleničku nebo něco. Toto fungovalo všechno? Fungovalo to takhle. Ne, že bychom úplně chodili na skleničku, ale jako kávu a přesně na tu cigaretu společnou. Pauza prostě a takový. Přesně, pauza, tak jsme si vždycky řekli, jaký zákazník nás jak vytočil, zasmáli jsme se tomu všichni, zanadávali jsme si a prostě jsme byli jedna parta, no. Jste popisovala, že jste si vlastně tak nějak jako vyprávěli ty svoje rodinné story, že jste o sobě vlastně věděli spousty věcí a že to bylo zkrátka na pohodu. Co teď té pohodě chybí? Protože pojďme se teď dostat do té roviny vlastně vaší šéfové. Co je všechno jinak? No, tak není tam už taková ta uvolněnost, která tam byla předtím. Jo, už jako jsme všichni takový v napětí, jakože kde kouká, jestli tady to nevidí, co jí bude vadit. Jo, takže už je to prostě v křeči. Jako, už je to v křeči všechno. V střehu, jako, jsme v takovém střehu, nějakým stresu permanentním, kdy furt jenom člověk si musí dávat pozor, jestli náhodou tamhle na záchodě není díl, jo, aby neměl prostě problém. Až nebo takhle jako je to? Až takhle to je. Až je to s těma pauzama na kávu teďka, na cigaretu? No, skoro nic. Spíš nic než jo. Zkoušeli jste jí to říct, nebo ona se tuž jmenuje Ludmila? Ludmila. Schválně se ptám, abych to nepopletl, ale zkoušeli jste Ludmile říct, Ludmilo, asi si tykáte, tak jako tykáme si, no. Tenkrát si byla taková, teďka si se otočila prostě o 180 stupňů, prostě nevím, jako. No, zkoušeli jsme jí to říct, já jsem s ní o tom mluvila, hrozně se vymlouvá na tu zodpovědnost, jo, že má taky s kým stres a že všechno jde za ní, veškerá zodpovědnost, co my pokazíme. Což může být je pravda. Je to pravda, tak? Ano, je to pravda, ale určitě jdou ty věci řešit jinak, než tím, jak ona to nastolila, ten režim. Jo, to prostě moc to přehání, myslím si, že. Jasně. Vy jste mi tam popisovala, jestli se napletu, a teď nevím, jestli to bylo u vás, nebo jestli to bylo, protože jsem říkal na začátku, vlastně to, co vzniklo na Facebooku, tak to je takový kompilát vás a Dity, vaší kolegyně. Každá se tam popisovali nějaký jiný story. U vás tam bylo, myslím, to, že vás štvou taky přes časy, že jich je strašně moc těch přes časů a vlastně bez náhrady. A hlavně zbytečných přes časů. A zbytečných proč? Proč jsou ty přes časy? No, prostě si vždycky vymyslí nějakou práci, která si myslím, že není tak důležitá. Že se musí udělat. Že se musí udělat teď. Jasně. Jo. Ale si musí dokázat, že prostě je nad náma a že teď jako my to stejně musíme udělat, že jo. Dobře. Dita. Ta za chvíli přijde, přijde sem. Budeme si povídat na to stejné téma. Která z vás to tedy opravdu vymyslela? Vy nebo? Já jsem to vymyslela. A co vás přivedlo na myšlenku vzít šéfovou do televize? To je takový, jako, je to takový pranýř, mně to připadne. Teď se do ní pustíte jako supy? No tak my se do ní nepustíme jako supy, tak budeme se jí to snažit vysvětlit nějak normálně, no, ale prostě už jsme zoufalí, tak jo. Jako nebyla úplně jiná cesta, jo. Ona nás nevnímá, neposlouchá, prostě nebere nic vážně, co jí řekneme, tak. Víte co, uděláme takovou dohodu, teď přijde Dita a já mám jeden nápad. Dito, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Další milá pokladní, k vám do samou obsluhy budu chodit potom a budu tam mít takovou protekci trošku, jo? Budete se na mě usmívat. Tak,
Ne, na mě se naštěstí pokladní usmívají teda. Musím to zaklepat. Doufám, že po dnešku to nebude jinak. Nevím. Všechny pokladní světa spojte se, jako takhle to na mě působí malinko. Zatím. My už jsme to tady to hlavní jako probrali a musím vám říct, že je vlastně zajímavé, že Ludmila, vaše šéfová, bývalá kamarádka, kolegyně, přišla. Je tady, dorazila, bude tady. A já bych, protože samoobsluha je pro mě taková veřejná záležitost, přece jenom, kde je spousta lidí a spousta personálu a různě se tam na sebe pokřikuje, jaký je to číslo, nejde mi kód a pojď, došla mi páska, prudí tady nějaký zákazník, chce něco vyměnit. A ono se to tou samoobsluhou line, takže člověk někdy slyší věci, které úplně slyšet nechce. A já bych toho malinko využil, jako že jsme všichni šli nakupovat do jedné samoobsluhy. Teď myslím všichni, tak jak tady máme celý štáb a máme tady všechny naše diváky. A když se jim bude něco líbit, a to prosím vás, tak zatleskáte, když někdo z nich něco řekne, až tady bude šéfová, prosím vás, ne, že budete tleskat celou dobu. A naopak, když se vám to nebude líbit, tak můžete dát nevoli najevo. A je jedno, jestli budou mít pravdu pokladní nebo šéfová. Souhlasíte s tím? Dobrá. Je to takový obraz, jako, který se vám vrátí hned jako přes ten posunej pultík, jo, zákazníka, pokladna. Jaká je šéfová? No, taky musím teda potvrdit slova tady kolegyně a kamarádky Sofie, že to, no? Že teda z bývalé kamarádky se stala echt šéfová. Jo. A chceš ti říct, teda předtím, než nastoupila na tuto pozici vedoucí, tak už se u ní malinko jako projevovaly tyhle tendence, sklony, že prostě chce všechno jakoby kontrolovat, to pedantství, taková ta sklony k organizaci. A není to dobře? Vyvyšování se nad nás. To není dobře, ale takový to pedantství... V čem to její pedantství konkrétně vás štve? Tak to pedantství určitě na této její pozici jako má svoje výhody, ale všeho smíru. Nesmí se to prostě jakoby trošku zneužívat v tom postavení. Takže ale to, co ona chce, co jste mi tam popsali jako v regálech, všechno krásně. To jo, usmívat se na zákazníky. Rozumím tomu, ale to jako, že možná až to přehání, jako, že prostě jedna, já nevím, třeba krabička se sušenkama, že je u štítku a prostě jako jedna sušenka je tam jenom prostě přehozená a už vlastně míří tím směrem, jako, že vlastně jako z mý strany je to nějaká nedbalost. A dokáže vám to říct před zákazníky? Teď se ptám, jako dokáže být nepříjemná? No, bohužel. Právě jako často, jako ona říká, jako, že tý práce má hodně, že nemá čas třeba jako řešit to, vzít si nás stranou a řešit to později, tak prostě jakoby, že na místě to řeší a bohužel máme zkušenost, že i před těmi zákazníky a třeba zvyšuje hlas. Že... To chápu, že vás špe, že vás velice neprofesionál. Ano, myslím si, že v rámci prostě jednoho domu by se to mělo vyřizovat tak nějak jako bez uší a zraku jako zákazníků. Mrzí vás to, že se změnila? No, tady jak Sofie říká, že jako pro ní brala Ludmilu jako svoji babičku, já už jsem trošku jako, je mi víc let než tady kolegyni, tak jako maminku jsem ji taky brala. A je to škoda, no, že se to takhle změnilo. A já jsem se ptal Sofie, jestli jste jí to zkoušeli říct z toho vašeho pohledu. Zkoušeli jste jí to říct, neposlouchá, nebo jak vám to vysvětlo, jak to vnímáte vy, jak to cítíte vy? Přece jenom mezi váma je generace. Máte nerva trošku, co? No, tak mě to mrzí prostě. Není to tak, že nakonec se bojíte, že přijde? Tak já už toho se asi nebojím, jako... Ne? Máte to srovnaný v hlavě, že když už jsme to prostě dovedli až sem. Ale mrzí mě to, jako když se o tom takhle mluví nahlas, tak... No, jde to. Tak jak... No, asi jsme se snažili to spíš jako víceméně jako naznačovat, protože když jsme víc ještě tlačili, tak máme... Právě jsme se to rozhodli řešit touhle cestou, tak máme jaký strach, jako kam by to dál vedlo. Nechceme
přijít o tu práci, jako už jsme přišli, teda jsme krácení na prémiích. No to jsem tady naznačil. Proč jste krácení na prémiích? Protože má na to právo, nebo no, já nevím, jo? Právě jako moc to nechápu, jako že člověk se zamýšlí nad tím, jako co udělal špatně, jako že nemá pocit, že prostě jako by měl být za něco trestán, nebo... Stávalo se vám to i tenkrát za té původní vedoucí? Co by udělala Ludmila, kdyby prostě nedostala svoji prémii tenkrát? Byla by naštvaná asi. Samozřejmě. A přesto všechno to dělá? Hm. Takže si myslíte, že to není oprávněný, že vám krátí prémie? No, tak já třeba, když předtím dělala za tou pokladnou, tak prostě jako byla zvyklá mít všechno perfektně, prostě sedělo jí to na korunu. Takže byla takový perfekcionalista už tenkrát. A ve všem prostě naprostý pořádek. Takže teď to vyžaduje po vás. Takže teďka ano, opravdu jako stojí člověku za zadkem a prostě pořád to kontroluje, jestli je to tak perfektní, jako ona byla zvyklá to mít. Takže chápu. Takový možná je pocit, jako že člověk může získat, že teda to není tak skvělý, jak ona si představuje, takže potom může jako nás takhle jakoby s náma zacházet. Taková křivda. Jste popisovala v tom vašem společném mailu, že vlastně jsou to prémie, se kterýma člověk počítá celý rok, že jsou to prémie určené na Vánoce a že vlastně teďka tedy jako nebudou. Myslíte si, že to dělá naschvál, nebo že jí to je jedno, nebo že to dělá z nějakého plezíru, jenom proto, aby vám dokázala tu svoji nadřazenost? To spíš. Fakt? No a možná jsme to i přišli zjistit sem, jako... A myslíte si, že nám to řekne? No, tak když nějak úplně pořád jako jenom tápeme a... Tak snad si o to něco představujeme, no. Samoobsluha to není jenom parta pokladních, to je i další personál. Co ten další personál? Jako souzníte všichni spolu, myslíte si to všichni, nebo jsou tam tací, kteří s váma nesouhlasí, kteří si myslí, že Ludmila je... Jsou tam taky i tací, co mají zase jiný názor, co stáhnou zase s Ludmilou za jeden pro vás. A kde je potom ta pravda, kde to máme rozčísnout? Co? Proč oni netáhnou za prova s váma a myslí si, že ona má pravdu? No, protože oni nechtějí jít proti ní. Že se bojí? Já si myslím, že se bojí. Myslíte si, že je natolik přísná, vlivná, že prostě tak mají spousta, důvod se ptát? Spousta lidí je prostě takových, že radši teda mlčí a dělají teda, ale mě už to prostě přestává bavit. Jasně. Jo? A proto to zacházení a proto jsme tady. Přátelé, Sofie je naším dnešním hostem v pořadu, jak to dopadlo. Sofie s dobrou náladou, musím říct. Já si myslím, že ti spadl velký kámen ze srdce. Ale pojďme si ještě povídat trošku o vztazích, protože já si myslím, že tam, kde je víc než jeden kolega, což v samoobsluze v obchodě vůbec takhle jako je, že vás tam je strašná spousta, naladit se na stejnou vlnu musí být hrozně složitý. A teď ty Benjamínek, protože ty jsi nejmladší, tak vlastně, jak vůbec si procházela tím životem v tom kolektivu, když si věděla, že vlastně všichni si stěžují na jedné straně a na druhé straně, když potom došlo k nějaké přestřelce, konfrontaci, tak vlastně si tam zůstala víceméně sama na to. Je to pravda, no. Vždycky si všichni stěžovali a tak jsem říkala, no tak když se nás postaví víc, tak prostě se třeba něco změní a bude to mít nějaký smysl, ale všichni jako slibovali, kývali a v závěru jsem byla jediná, která se ozvala, takže pak jsem byla já za tu špatnou, co si jenom stěžuje a bylo to hodně těžký, no. Takový kul v plotě si byl. Mm-hmm. No a když vezmu Ditu, která přišla fakt do studia a Dita, která tě přišla podpořit, tak vlastně v tom kolektivu, ona taky vlastně se tě nějak moc nezastávala nebo nevyčnívala ze začátku? Ona vždycky říkala, jako, že půjdem do toho spolu a tak, ale ona se pak hrozně bála, jako, že ji třeba vyhodí nebo že bude mít nějakou třeba prémie, že nedostane a tak, no, takže pak nakonec vždycky vycouvala a to mě jako mrzelo. No, o to větší to pak... překvapení potom ve studiu, že teda vlastně přišla a dokázala o tom mluvit. Víš co, my jsme tam mluvili hodně i o takové, já
to řeknu, vlastně jako závisti, protože samozřejmě Ludmila byla povýšená a když je člověk povýšený, tak najednou se dostává do takové té zvláštní situace, že dřív si se všema tyká, povídá si v kolektivu, je vlastně jakoby součástí té party a najednou, když je vedoucí, tak prostě je na druhý koleji a musí samozřejmě rozhodovat o některých věcech, bere zodpovědnost. Nebyla ta žádlivost fakt někdy příliš třeba taková jako velká? Ty jsi sice říkala jako, že ne, ale přece jenom. Člověk tak trošičku nepřeje. Tak s odstupem času možná tam vidím trošku tu žárlivost, že... Když my jsme se bavili, že ti skáču do řeči, my jsme se bavili o tom, že vlastně, kdyby přišel někdo zvenčí, tak by to možná pro vás bylo pro všechny jakože snažší. 100% jo. Fakt, protože je. K tomu člověku nemá nikdo citový vztah a... Přijde tam s nějakým určitým respektem a tak, ale pokud je to nejdřív kolega, který je na stejné rovině a potom najednou má rozkazovat, a tak je to těžký pro všechny. My si budeme povídat za chvilku taky trošku o tvém soukromí, protože tam o tom moc nepadlo, protože člověk, když má před sebou takový velký rozhodnutí, že napíše příběh, půjde do televize, tak to samozřejmě ovlivní život v rodině, ať už rodiče nebo partner a prostě kamarádi kolem. Jenom na začátek, byl někdo, kdo ti to z tvýho blízkého okolí, kdo to věděl dopředu? Kdo ti to rozmlouval? No, říkali, jak si to pořádně rozmyslím, pár známých kamarádí, tak říkali, jak si to hodně rozmyslím, abych potom toho nelitovala. Jasně. Ale já jsem byla pevně rozhodnutá a většinou potom mám plně černo před očima a prostě si za tím jdu, no, a pak třeba postupem času lituju, ale tohle jsem nelitovala. Jasně. Tak to je dobře. Takže následky nepřišly žádný. Vůbec ne. Ne. Tak to je dobře. Neříkáš to úplně 100%. No, nic hroznýho. Já si myslím, že naši diváci jsou zvědaví teďka, co se bude odehrávat dál, protože nás čeká ještě dvakrát tvoje návštěva tady v pořadu, jak to dopadlo, a samozřejmě až v tom velkým finále se dozvíte, co se odehrávalo poté, co samozřejmě ve studiu už byla Ludmila a potom přišel Rudolf, tam to dostalo strašně velký spát. No a pak následovaly věci, které následovaly, až už jsme to měli natočený a vy jste byli společně na šatně. Tak zůstaňte s námi, přátelé, za chvíli pokračujeme. Ludmila je tady, to jsem říkal. Ludmila je ta, která právě teď vstoupí tu naší branou. Paní Ludmilo, prosím. Dobrý den. Ještě mě, Honziku. Dobrý den, děvčata. Ludmilko, tak jste to slyšela. Ano, slyšela. Slyšela. Já když jsem vás viděl v zákulisí, tak si říkám prostě milá paní. Děkuju. To jsem neslyšel tady, to jsem si to jenom četl. Myslíte si, že to Sofie a Dita jako vnímají trošku jinak, než je to ve skutečnosti? A prosím pravdu, protože já chci ty dva názorový střety tady zažít. Taky vím, že jste slyšela to, co jsem říkal tady mým kolegům, divákům, že prostě budou reagovat, když se jim něco bude líbit, když se jim to naopak nebude líbit. Takže dneska víc, než kdykoliv jindy. Tak. Tak. Co je na tom pravdy? Já myslím, že nic. Děvčata přehánějí. Myslíte? No, já si myslím, že přehánějí. No, braňte se. Říkejte svoje argumenty. V čem přeháníme? No, třeba se schováváte, neptáte se, když máte jít kouřit. No, už no tak máme cigárko. Právo, že jo, taky na nějakou pauzu a dojít ano, si rychle. Pauza jako je... tu cigaretu si dám za 3 minuty. Takhle, pauza jo. Je daná a pauza je 30 minut. A nejsem zas taková zlá, že když přijdete, že si chcete chvílinku odpočinout, že si potřebujete odskočit. A že už vidíme, že nám omezeš pauzy na cigárko a no tak bylo... Nejde celé dopoledne třeba, nebo celé odpoledne sedět na rampě. No ale dřív víme, když jsme byli kolegyně, jak to probíhalo. Zboží musí být vybalené. To se nedá nic dělat. Když máte tu chvilku a když jste na pokladně, tak musíte být na pokladně, aby nebyla fronta. Tak samozřejmě, když je nával lidí, tak tam jsme všichni k dispozici. Ano, a někdy... Ale když není co dělat a 3 hodiny prostě sedíme na místě, ani si nemůžeme dojít na záchod, protože tam je spousta lidí, který prostě musíme obsloužit,
tak potom si po těch 3 hodinách aspoň chci dojít na tu cigaretu a v klidu třeba na ten záchod. Jenomže ne, to je najednou. A tamhle ještě tady to není a tohle ty věci prostě můžou počkat. Ano, ale někdy musí prostě telefon a musí se vás volat, abyste přišli z toho skladu. Je to pravda? Pokladna. No tak... A když... pokladna a pak se musí znovu volat. Pokladna. No, tolikrát si nemyslím, že... A jo, děvčata. No, Milko. Pojďme se vrátit o těch pár měsíců zpátky, kdy jste byla pokladní. Ano. Jste musela být milá pokladní, usměvavá, to si myslím já. Tenkrát jste spolu chodili na kafíčka, v pauzách, na cigárka. Prostě jste si to tak nějak společně užívali. Ano, užívali. Já jsem totiž děvčata měla strašně ráda. A nemáte? Mám pořád je mám ráda. Ale tenkrát jako kamarádky, kolegyňky na stejné úrovni, jestli to chápu. Ano, byli jsme, že? Byla jsem ta pokladní tak, jak oni. No, ale prostě potom ty děvčata se nějak aj taky aj změnily prostě, jo? Že když jsem se stala já šéfovou. No a nepokládáš si otázku, že jsi se změnila taky ty? Já? Já si myslím, ne. Já bych řekla, že ne. Že jsem pořád stejná. No, tak my to vidíme asi jinak. No, to já nerozhodnu, protože já nevím, jak jste byli tenkrát jako všechny tři, já nevím ty rozdíly teď je to tvrzení, takový protitvrzení. Přesto všechno zase přiznám se k jedné věci. Kdybych šel do té vaší samoobsluhy já, tak víte, že tam jsem já, byli tam mý kolegové a říkali, že teda tam je to hezký, že to tam je čistý, vonavý, jo, že tam máte dokonce teda to, co mě překvapilo, to jsem snad nikde v samoobsluze neviděl, ale cvakli, vy máte normálně na pokladně jako vázičku s kytkou. To jsem teda jako čubrněl. Tak když tam trávíme skoro celý den, tak to tam máme jako pokojíček, no skoro. Ještě obrázek teda jako nějaký. To by příjemné. No možná aspoň takhle jako to zázemí si vyzdobit, když tady, jak říkala Sofie, jako ta atmosféra už není jak bývala, není tak pohodová jako domácká, aspoň takhle si to jako zpříjemňujem. Jo, ale říkali kolegové, kteří tam prostě byli na výzvědách, je prostě fajn, že to bylo hrozně příjemný. Fakt i jako, že jste usměvaví a to... Ale nenarazili teda na vás, to je fakt. Asi měla volno. Nevím, nebo jste byla někde ve skladu a něco přebírala, nevím. To nevím, na vás nenarazili, takže jako na dámy tady ano, ale na vás ne. Není to škoda, Ludmilko? Tak když já si to pořád myslím, že škoda, vůbec nevím, proč to děvčata tady prostě do televize vzali. No protože jste plý prostě potvora, nechápu. Pardon, já to musím říct takhle. Jsme si mohli popovídat o tom, já bych napekla věnečky, udělali bychom si kávu a víte, kve, umím úplně luxusně. Umí? A když jsem se snažila s tebou o tom mluvit. Snažili jsme se, no. Já jsem... Jenomže ty to nevidíš, jo? Ono jako je pravda, že člověk, který se nějak chová, takže to prostě nepřizná, neuvědomí. Ale děvčatka, prostě... víte, co je zase práce? Co já mám všechno na starosti, co já všechno já musím věřím, prostě zařídit, aby to všechno klapalo, aby to prostě bylo tak, jak to má být, a ne ještě hlídat po prodejně, jestli tam někde, nebo jestli sedíte na kase. A možná v té pohodové atmosféře by to šlo ještě líp, no. Ludmilo? Když jste byla pokladní, tak když za váma tenkrát přišli s nabídkou udělat vedoucí, bylo to to, co jste chtěla, nebo jste to vzala jenom proto, aby tam nepřišel nikdo cizí, nebo proč jste to vzala? Byla to ambice vaše stát se vedoucí? No tak ambice bych ani neřekla, ale prostě znali jsme se tam, tak jsem si myslela, že tomu kolektivu prostě, který znám, že budeme vycházet pořád prostě stále dobře, tak jak jsme vycházeli. Jo, že tomu prospějete tím, ano. Že zůstanete tak. Všichni stejná parta, jo. Bez toho, aniž by tam byl nějaký... Že by nepřišel nikdo z cizí, někdo z vedení, prostě nám tam někoho nedosadili, jo, že toho člověka prostě všichni znají, jo, že by jsme byli pohodová parta. Jasně. Že by prostě fungovalo všechno ještě líp. A nestalo se to, že vám to malinko stouplo do hlavy? Ptám se na rovinu, protože někdy je to tak, že člověk se povýší a vlastně v tu chvíli se změní. Já si myslím, že ne. No, to si myslíte vy.
Co si myslíte vy dvě? Změnila se? Změnila se. Změnila se? No, taky mám ten názor. Ono je to takový půl na půl, musím říct, protože nám se nepodařilo mluvit se všema. Samozřejmě nejvíc jsme mluvili se Sofií a s Ditou, ale vy tam máte vlastně teďka dva tábory. Jeden proti, jeden pro. Jak vycházíte mezi sebou? S dalšími kolegyněmi. Já si těch lidí nemoc nevšímám, ale nejsou to mý blízcí známí, takže jako u nich mě to tak neraní, když něco někde řeknou nebo se chovají nějak to. Jo, ale prostě... ráno přijdete do práce, když teda budu myslet, že jdete na raní, přijdete ráno do práce, když člověk vlastně nemluví s polovinou lidí, nebo ne, že nemluví, ale prostě ví, že ty názory jsou rozdílný, to musí to trvat, není to otrava. To je život. Jo? Takže stačí zavřít se na tu pokladnu svoji a má vlastně... No ne, tak tam mám Ditu, že jo, a tak prostě tak my si dáme kafe ráno spolu a popovídáme si a jako já nepotřebuji mít okolo sebe 20 dalších lidí, který mi budou přitakávat, jo. Jasně. Mně stačí prostě jedna dobrá kamarádka, se kterou si rozumím a... Nějak jako s tím druhým táborem vloženě neválčíme. Jasně, a jako... ale nehrajte si na falešní přátelství. Ne. No, to taky ne. To je důležité. Ludmilo. Padlo, nechci říct slovo obvinění, a taková informace, že kolikrát prostě si, nebo jinak, kolikrát holky peskujete na place mezi lidmi. To přece není úplně standardní, není to dobrý a nedělá se to. No, tak nedělá se to, ale víte, jak v ten daný moment prostě, jo, tam je třeba to, tam lahve, tam je třeba jít vybalovat, fronta u pokladny, no a co teď prostě? No tak to člověk veme a možná trošku to zhurtá, ale já si myslím, že to není zas tak takové, jak to přehání. Myslíte si, že přehání? No, no není to jako nic tak jako třeba hrozně uznávám třeba možná, že jako někdy třeba jo, ale asi v tom zápálu prostě, že ještě musím mít tam teď papíry vypisovat všechno, jo, no tak prostě, že řeknu. A někdy ty děvčata třeba přijdou ještě, on má takové triko na sobě, prostě nevhodně úplně třeba oblečené. A jak ještě vemu a zabrmám, to jsi nemohla vzít dneska něco solidního na oblečení? Já říkám, podívej se, jak vypadáš. Prostě já odběhnu za svou práci, no a oni už jsou nadurděné. Oni už potom prostě mají nosánek do vrchu a... A jsou naštvaný. No, tak vždycky jde všechno říct. Jedno s druhým, tak ono se to nakupí a... Vždycky jde všechno říct v klidu nebo trošku míň bez emocí. Ale když tam na nás věkneš a ví to půlka prodejny, tak jako ty lidi pak u mě stojí u té pokladny, že jo, a koukají na mě jak... Tak my to chápeme, že si jako pod tlakem máš tu zodpovědnost, ale nás to pak mrzí, že si říkáme, že to jde třeba víc kamarádsky, no. Dituško, prosím tě pěkně, onehda jsem šla, ukládala si oplatky. Místo, aby ty krabičky byly srovnané, odtržený ten obal od toho, tak jak to má vypadat, a druhá krabice zatím, no to vy nevíte, to musí být srovnané, tak víme, že ty oplatky nahážeš za to. Prostě já tu krabici tam dáš, jako já se podívám, no jasné, naházané v regálku. Tak jestli se tohle to stalo, protože jako, jak říká, že tam bylo plno lidí, tak člověk odběhl rychle na pokladnu a zapomněl na to a to se stává opravdu to je vaše vymluva. Výjimečně. Vymluva? Myslíte si, že se vymluva? No, já si myslím, že jo, že vymluva. Já jsem to dělala taky. A muselo to všechno být prostě... No tak když si věděla, jak to bylo předtím, můžeš sama posoudit, jestli my jsme se za bývalé vedoucí nějak vymlouvali. Já si myslím, že pořád stejně. Víte, já jsem si myslel, že my tady jsme hlavně proto, aby se vám dobře chodilo do práce, abyste si vyříkali věci, které si evidentně nemůžete v pracovní nebo po pracovní době vyříkávat. Já mám teďka dva argumenty, o kterých jsme tady mluvili a chci je pojmenovat, Ludmilo, a jsou na vás. První je, proč přes časy? Teď, oni jsou tam holky vlastně od rána fakt do večera a večer, když se zamkne v 9. No tak, ještě hodina. No hodina, právě. Jsou tam do 10, jsou tam někdy prostě do 10:30. Není to zbytečný? No tak já to chápu, že za celý den toho mají prostě strašně hodně. Ale prostě ráno ta prodejna musí vypadat, aby byla prostě k světu.
aby to všechno bylo prostě uloženo. Jasně, aby tam nebyl prostě nepořádek. No. Ano. Tak a ta druhá věc, která mě trápí možná víc, víte, jak je to s výplatama, víte, že člověk, prodavačka, pokladní si zase nevydělá žádný prostě velký peníze, čeká na každou korunu. Když čekají na odměny před Vánocema a zjistí, že budou menší nebo že nebudou třeba vůbec žádný, to už je přece jenom ta lidská stránka, nebo? No ono by taky máte dané nějaké směrnice, prostě podle kterých musíte prostě postupovat a těm děvčátům hodiny si zaplatí a i ty přesčasy. No a ty odměny dál? No kolik přesčasů jsme neměli zaplacených? Tak se na to podíváme. Dnešní, jak to dopadlo, se nese v takovém pracovním duchu, ale samozřejmě s velkým podtextem těch vzájemných mezilidských vztahů. Sofie je naším dnešním hostem a povídáme si tak trošku o vaší paní vedoucí. Teď už jim moc jakože nepomlouváme, musím říct, ale já jsem mluvil s tebou před chvílí o tom, jestli byl někdo, kdo tě podpořil, kdo ti to rozmlouval a takový ty věci. A já bych se chtěl dotknout už části toho, jak to dopadlo, protože ty jsi měla doma připravený překvapení. Co tě doma čekalo? Tak přítel mě překvapil úplně nádhernou večeří. Já jsem vlastně přijela domů, byla jsem z toho natáčení úplně rozhozená vlastně. Ty emoce se potom postupně mě to jakoby dohnalo, takže mi to bylo líto, takže jsem fakt probrečela půlku cesty domů. A o to lepší bylo to, když jsem přišla domů. Myslela jsem, že nikdo doma nebude, ale vzal se jakoby volno a... Aha. Moc mě to překvapilo, bylo to krásný. Chtěl ti být oporou. Mm-hmm. Takže jste to všechno promílali a probírali. Stál při tobě celou dobu? Potom už jo. Ze začátku, když jsem jela na natáčení, tak teda jako měl trošku pochyby, mm-hmm. abych toho pak nelitovala, ale v závěru se ukázalo, že... Že stojí při tobě. Mm-hmm. No a potom se to odvysílalo. A tam by mě zajímalo, když se to odvysílalo, jestli byl někdo, kdo tě odsoudil. A teď je mi jedno, jestli vezmu zase z okolí tvýho jako přátele, anebo jestli třeba i v práci se někdo postavil víceméně proti tobě, že si to fakt jako udělala, že si to natřela, protože jedna věc je, že se o tom mluví a druhá věc je, že to člověk ve finále udělá. No tak v práci tam bylo pár lidí, ale... Ty lidi mě neměli rádi už před a tady to bylo vlastně jakoby další bod, kterým jakoby mi mohli něco vytknout. Takže měli no, různý připomínky, jakože co s tím někam lezu, koho to zajímá, že to je prostě mezi náma všechno naše soukromí a tak. A co si tím chci vlastně dokázat. Takže... No, já si myslím, že všichni jsou teďka napnutí, jak to celý dopadlo, protože ono to vzalo opravdu nečekaný spád a my si o tom spádu samozřejmě se Sofií budeme povídat. Musíte s námi ale zůstat, abyste věděli celý ten velký výsledek. Za ty odměny bych se malinko přimlouval. Když už nic, tak jenom to, že ta profese je taková, já vím, že vám to nemůžu nařídit, nic, je to jenom takový to prostě přimlouvám se a je to věta do prázdna, ale jaký by to bylo vám, kdybyste nedostala odměnu? Tak mně se to ještě nestalo, jako já se snažím. Já se snažím, jako... Ale tak my se taky snažíme, jo. Jako pochopím, když jsem minulý měsíc přišla prostě pozdě do práce, stalo se to dvakrát, takže za to dostanu nějakou pokutu nebo něco. To prostě přiznávám, je to moje hloupost, ale jako když vím, že jsem nic špatného jako neprovedla, tak proč jako ty prémie prostě tam už nejsou? Snažím se a každý není úplně tak precizní prostě. Někdo se snaží strašně moc, ale nikdy nebude tak precizní, jako si třeba bývala ty, jo? No, ale fakt jako se snažím, neflákám to, jo? Snažím se svoji práci odvést. Ono to prostě je dané a z něčeho se to počítá a prostě musí to vycházet, aby to prostě na té prodejnu prostě bylo jako stejné. No, ale stejně no, je to subjektivní předtím, pocit. No ale dřív to problém nebyl. Dřív jsme je měli pořád a najednou je to problém. No a změnilo se to v tom, že trávíme teďka na prodejně prostě čas až do večera. Taky dřív jsme zašli třeba na kávu, byl čas, tam jsme si to vyříkali všechno. Není na nic čas. Malinko vás podezírám, jenom jestli to není proto, že se chcete zalíbit těm, kteří jsou zase nad váma, jako Milko. Jenom... Ne, snad ne, já taka nejsem. Ne. Dobře. Já taka ne. Já vám to budu věřit. Mám pro vás, dámy, jedno překvapení, které je z vaší prodejny. A je to muž. Přichází váš kolega, pokladní, pan Rudolf. Rudolf.
Čau. Rudo, vy jste tady z toho druhého břehu, z té druhé party. Prosím. Vy nesouhlasíte s těmi dvěma? No, tam je to takový jo a ne, protože holky mají jiný názory, paní vedoucí taky. A tam záleží na tom, že třeba se stalo, že jsem slyšel, že paní vedoucí zaspala a že je nezodpovědná a že když se vlastně projednávalo, co se stalo, tak se zjistilo, že paní vedoucí nezaspala, že už byla ve skladě, rovnala tam zboží a holky roznášely po krámě, že je zaspala. Třeba říkám příklad. Je to pravda? No, tak úplně taková to taky není, ale jako stalo se to, ale my jsme nevěděli, že už prostě tam je, nebo já jsem to nevěděla, jo. Prostě se ptali, kde je, já jsem ji nikde neviděla, říkám, no, tak asi zaspala, no. A bylo prostě to, tak je to lidský, tak to se stane každému, že jsem tam zaspala. Ale už člověka mrzí, když slyší tohle, že prostě si tady, že si myslíš, že tohle to prostě děláme, no. Jenže ono to padlo vlastně ve chvíli, kdy tam byla kontrola zvedení. Nebyl to tak trošku úmysl? Já se jenom ptám, nevím. No tak možná trošičku to tam bylo nějak popíchnutý, no tak člověk prostě je plný emocí, jakože je naštvaný prostě za ty věci, co, jak se k nám chová, no tak asi to tam někdy trošku ulítlo. Jak se chová paní vedoucí? Tak já si myslím, že je to fajn ženská, já už se s ní znám delší dobu. A přesto jí říkáte paní vedoucí? A, ne, to samozřejmě, že ne. To je jenom tady tak, jakože. To je jenom tady, ale jako myslím si, že je spravedlivá, že to v celku myslí dobře. Má ale dobré srdce? Prosím? Má dobré srdce? Já si myslím, že jo, ale že ona vlastně tlačená ze zhora vyššíma lidma, který prostě musí tam na tom krámě vykázat nějakou činnost, která zase až není tak příjemná pro ty prodavačky, jak by měla být. A nemůže s nima chodit na cigáro, být s nima kámoška, když pak přijde někdo z vedení, takže je to špatně, že jo, to je samozřejmě. Já nevidím důvod. Ono se vlastně ukazuje špatně, že je vedoucí ta, která byla vaše dřívější kamarádka. Není to tak náhodou, že kdyby přišla ta úplně cizí, tak i kdyby to byla s prominutím hrozná dračice, tak vlastně vás to neštve. Já se teď zeptám na jednu věc. A odpusťte mi, protože se to týká jenom vás dvou, víc vás tady není, protože jeho se to týkat nemůže, ale když vezmu trojlístek tří kamarádek, není to tak, jako že najednou je závist? Že jedna se stala vedoucí a nebyla to některá z vás? Ale byla to právě Ludmila? Tak z mý strany určitě. Ne? Určitě ne. Určitě to nikdy nepadlo. Kdybych byla vedoucí já, bylo by to všechno jinak, by to. Tak tohle asi ne. Ale jako tak třeba trošku mě to taky mrzelo, no, že se neudělalo nějaký větší výběrový řízení. Protože že prostě jakoby šli rovnou za ní a domluvili se ze zády. Protože je tam nejdýl. No dobrá, je tam nejdýl, ale má nejvíc zkušeností. Tak zase, když to vezmu z mýho pohledu, tak já jsem tam jakoby třeba nejmladší a zase jsem perspektivnější si teda jako aspoň trošku jako myslím. Ne, že bych si něco o sobě myslela, ale jakoby ten, nevím, no. Já bych nechtěla dělat vedoucí, abych na to neměla nervy, ale jakoby jde jen o ten princip toho jednání, toho vedení. Ty jsi řekla krásnou věc, já bych na to neměla nervy. No. A Ludmila na to má mít nervy? Jsem ta vaše samoobsluha, tak jak jsou tam ty kytičky v těch vázičkách, tak ono vlastně pro nás bylo strašně snadné se v tom zorientovat, protože jak se mezi sebou máte a nemáte rádi, tak se vlastně strašně rychle ukázalo, že a teď nechci říct úplně zase znovu to slovo závist, tak prostě, když je někdo vyvolený a je vytržený z té party, tak najednou ti dva pozůstalí se začnou nějakým způsobem bránit. Já to neberu a priori vůbec špatně, ale Rudo,
Ale no, my jsme taky tak trošku slyšeli, a proto tady nejste úplně náhodou, že vy dva na ty kafíčka, na ty skleničky chodíte i po pracovní době. No, my jsme se s Ludmilou vlastně se známe dlouho a... No teďka nejste jako zaměstnáci. Jsme se stýkali i mimo pracovně, protože třeba Ludmila mě zavolala, že potřebuje přestěhovat nějaký menší nábytek doma nebo tak. Tak jsme přišli, tak jsem jí pomohl a jelikož mám doma fenku a chodím jí venčit rád do přírody, tak Ludmila ráda chodí na procházky, tak mi říkala, že by ráda se mnou šla. Takže jsme se vlastně začali stýkat víc mimo pracovně i. A občas jsme se zašli do nějaký vinotéky na dvojku vína bílého, protože Ludmila miluje víno bílý. Takže jsme se vlastně začali jakoby stýkat i mimo pracovně. Ale nebylo v tom žádný jakoby záměr. Bylo to spíš kamarádství. To, jestli je to přátelství, jestli je to kamarádství, jestli je to láska, to je vaše věc. To je úplně fuk. Já to znám právě z toho druhého konce, já to znám přes tu lásku. Jasně. Ten váš příběh. Že jsem tam v tom parčíku s pejskem se vedete i za ruku. No, tak, ale je to po pracovní době. To, ale já neříkám, to přece do toho nikomu nic není. Ale ne, takhle já to vůbec no. Nemyslím, nemusíte se bránit. Já to myslím hezky, jenom jsem rád, že jsme pozvali i jednoho člověka, který vás má opravdu rád. Takhle jsem to chtěl říct. Aspoň někdo. Až já ji mám taky jako furt moc ráda. Mě to spíš všechno jenom hrozně mrzí. Jo. My jsme ten vztah měli dobrý a neříkej, že ne. No, měli. No. Tak já nevím, proč ho kazíte. No právě no. Jsme tady. Já myslím, že jedny vánoční prémie... Já se na to podívám. ...by to mohli když spravit. Když budou ty Vánoce, no tak já Ludmilo, se podívám. Je. Možná, že se to potom v novém roce spraví. Já vždycky říkávám, že lidé si mají říkat věci z očí do očí, mají pojmenovávat. Tak. Víte, co je fajn na tom dnešním setkání? Že jestli měli nějaké pochybnosti, jestli měli nějaké otazníky, nějaká trápení, tak sem prostě přišli. Já vím, že vás vzali do televize, vím, že se veřejně provalilo to, že v parku je to hezčí na procházce ve dvou s pejskem, ruku v ruce. No to se omlouvám, ale to jsme my takový. Takový ježiš. Ale pojmenovali to, dokázali přijít, dokázali vám to říct z očí do očí a je to bez pomluv, je to ze svědky. Já bych si přála, aby ta vaše samoobsluha kvetla nejen na pokladnách ve vázičkách, ale aby to kvetlo tak nějak jako úplně všude. Protože když se na vás dívám, tak milé tváře potřebujeme kolem sebe úplně všichni. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Ludmilko, hodně štěstí. Hodně štěstí. Hodně štěstí v lásce. Tak. Stále jste svědky dnešního, jak to dopadlo, příběhu Sofie, která přišla do studia, samozřejmě napřed váhala, jestli napsat, nenapsat. Nakonec nám vysvětlila, že to napsání bylo to správné rozhodnutí. No a jak ten příběh dopadl, tak budete překvapeni, protože ani já zatím nevím, jaký je výsledek, jestli kladný nebo záporný. Tak všichni společně zůstaneme a dozvíme se to. Sofie je naším dnešním hostem v pořadu, jak to dopadlo a my jdeme do finále a musím říct, že to bylo velký překvapení teda i pro mě, protože tentokrát mi uteklo i to, co se dělo na šatně, protože já většinou mám takový ty informace, jo, odešli spolu, pohádali se, křičeli na sebe a tak dále. Tentokrát je nic a ono to vypadalo ve studiu, že teda to dáte nějak dokupy, že si o tom všichni nějak promluvíte a že nastolíte dobrý vztahy. Co bylo na té šatně teda? No, takže přišli jsme na šatnu a bylo ticho. Bylo chvilku ticho a já říkám, tak co, ne? Tak si říkala, že všechno bude v pohodě a prostě Ludmila najednou, jako kdyby jí přeskočilo, začala tam na nás hřvát s Ditou, že co si to vůbec dovolujem, jí tam takhle hanit, že jenom lžeme a že ty, co si o ní budou všichni myslet, jak se na ní bude rodina dívat, že je za nějakou tyranku, která nám prostě strhává prémie a tak a o co nám vlastně jde a to, takže jsme tam prostě, nevím, všechny ty emoce najednou asi úplně se strojnásobily, takže jsme se tam pohádali, bouchlo to úplně všechno.
No, Dita ta to neustála, ta tam brečela, já jsem tak nějak se s Ludmilou poštíkala a... A brečela si potom cestou ve vlaku domů. To vím, to jsi řekla, tak, tak... to já jsem chtěl právě vědět, proč jsi brečela, proč to na tebe padlo celý. No a dneska jsou teda ty vztahy jako mizerný, nebo co bylo dál? No potom jsem vlastně teda přijela domů, všechno doma teda jako pak dobrý. No a druhý den jsem se strašně bála jít do práce, co teda bude a, nebo nebude. Jestli dát výpověď, nedat výpověď. Tak jsme s Ditou úplně, sešli jsme se asi půl hodiny před tím, než nám začínala jako směna. Tak jsme si ještě o tom povídali a že teda aspoň jsme jakoby v tom spolu, no tak jsme přišli do práce a Ludmila si mě zavolala k sobě do kanceláře. Tak jsem se hrozně zděsila, že teda už bude připravená výpověď, ale už jsem s tím tak nějak počítala. No a tak jsem tam přišla a Ludmila teda tvářila se tak nějak všelijak, tak jsem nevěděla, co od toho čekat. A ona přinesla teda papír, tak už jsem říkala, no tak to už je výpověď, to je jasný. A tam bylo vlastně dohoda o tom, že budu její zástupce. Tak jsem nevěděla, jestli se ze mě dělá srandu, nebo jako... Teď já na to jako koukám normálně. No, jako vůbec jsem nechápala. Teď říkám jako, proč ne, a jako, co se stalo? A ona, že teda jako nad tím vším přemýšlela a že ví, že určitě jako nemyslím nic špatně, že ji nechci nějak prostě pošpinit nebo to, ona, že taky ne. A že bude nejlepší to, když mi dá šanci k tomu vlastně, abych byla její zástupkyně. Že ona vlastně taky ve svých letech už se víc dovolení a tak. A to je super. Takže... A taky, aby si vyzkoušela kolektiv, co? Přesně, abych si to vyzkoušela vlastně na vlastní pěst, jaký to je vést to a mít nějakou tu zodpovědnost nad celým tím provozem. A vzala si to? No hodně jsem přemýšlela, že jsem říkala, jestli to není nějaká bůda na mě, jo? Potom zase všichni úplně mi nedělali na schvály, ale nakonec jsem teda řekla, že nemůžu nadávat na někoho a potom vlastně vycouvat to, když si mi naskytne nabídka, takže... Takže se vzala. Takže jsem to nakonec vzala, no. A co ten váš kolektiv teda? No, je to lepší, jo, tak nakonec zjistila jsem, že to je docela těžký určovat vlastně něco, kdo má kde dělat a tak, a je to hodně zodpovědností. A teď je to fajn, jako není to úplně, že bychom teda s Ludmou byli úplně nejlepší kamarádky. Dita je super, Dita to vzala taky fajn, není tam vlastně žádná závist, nic, všechno je úplně jako dřív. A s Ludmou už taky vycházíme, jsem tam samozřejmě něco, když třeba nesedí, tak trošičku jako, ale nic zákeřního už tam není. Tak to je super. No. No, tak já mám radost, že to takhle dobře dopadlo a samozřejmě, kdyby takhle dopadl každý příběh, tak by to bylo stav ideál. Takže Sofie, já popřeju tobě, potažmo všem těm, kterým to vyřídíš, ať se vám daří a ať vlastně ten kolektiv jenom zkvétá, ať je to zkrátka bezvadný. Jestli to dneska dopadlo dobře, nevím, jak to dopadne v příštím díle pořadu, jak to dopadlo všem, vy se můžete podívat už za pár dní, těšíme se na vás.